Cristiano Ronaldo, jméno, které zná i člověk, co fotbal nikdy nehrál. Příběh kluka z portugalské Madeiry, který se z ničeho vypracoval na globální ikonu. Dnes se podíváme na jeho nejdůležitější momenty, rekordy, mentalitu a to, proč je tak výjimečný. Začátky na Madeiře. Narodil se v roce 1985 na Madeiře, v chudých podmínkách. Už jako malý měl rychlost, dribloval jak šílený a byl neuvěřitelně soutěživý. Sporting Lisabon si ho všimnul, když mu bylo 12 let. Rodina musela pustit svého syna do světa. Na testech fascinoval trenéry tak moc, že ho rovnou vzali do A týmu. Přestup do Manchesteru United. Rok 2003. Přátelák Sporting versus United. Ronaldo tam doslova zničil celou obranu United. Sir Alex Ferguson ho podepsal ještě ten den. Komplexní útočník. Získal první Ballon d'Or 2008. Vyhrál Premier League a Ligu mistrů. Už tehdy se začalo mluvit o tom, že je posedlý tréninkem, výzvami, perfekcí. Zlatá éra v Realu Madrid. Nejdůležitější etapa jeho kariéry 2009 až 2018. Přestup za tehdy rekordních 94 milionů eur. V Realu se Ronaldo stal tím, čím je dnes legendou. Tvrdá práce plus neuvěřitelná střelecká forma. Spojení, které nikdo nezastavil. Rekordy a úspěchy v Realu. Stal se nejlepším střelcem v historii Realu Madrid. 450 gólů plus. 4krát Liga mistrů s Realem 2014, 2016, 2017, 2018. 3krát klubový mistr světa, 2krát La Liga, 4 zlaté míče během působení v Madridu. Ikonické momenty. Nůžky proti Juventusu, jeden z nejlepších gólů historie. Finále Ligy mistrů 2014. Vrcholení legendární sezóny. Série hat-tricků, rekordy v Lize mistrů, stal se nejlepším střelcem v Champions League. Mentalita. Ronaldo je posedlý zlepšováním. Tréninky navíc, regenerace, strava, disciplína, totální profesionál. Jeho přístup změnil fotbal navždy. Juventus plus návrat do Manchesteru. Juventus 2018 až 2021. Přestup za 100 milionů eur. Vyhrál 2krát sérii A. Jeden z největších momentů hat-trick proti Atletiku Madrid, Liga mistrů 2019. Návrat do United 2021 až 2022. Nový návrat, ikonický debut s 2 góly. Přesto klub nebyl konkurenční. Ronaldo dával góly, ale chyběl tým okolo. Po rozhovoru s Piers Morganem klub opustil. Portugalská reprezentace. Ronaldo je nejlepší střelec v historii národních týmů. V roce 2016 dovedl Portugalsko k Euro 2016, první velký titul v historii. 2019 Portugalsko vyhrává Nation League. Lídrem zůstal i ve vyšším věku, rekordy stále překonal. Al Nassr. V roce 2023 přestoupil do Al Nassru. A že rekordy i tam. Gól za gólem, asistence ovlivňuje celou ligu. Přitáhl masivní pozornost do Saudské ligy. Zvýšil úroveň, přitáhl hvězdy. Rekordy a statistiky. Tak tohle je šílené. Nejvíc gólů v historii fotbalu. Přes 950 gólů. Nejlepší střelec Champions League. Nejvíc gólů za národní tým v historii. 5krát Ballon d'Or, 35 plus velkých trofejí. Dával góly hlavou, levou, pravou a z dálky, z blízka, totální kompletní útočník.